To u ciebie. Dziękuję, elegancko. Przynajmniej u kogoś. Bývalá zvláštní agentka předstírá svoji smrt, aby se zbavila svých nepřátel a svého syna dá kvůli ochraně k adopci. Krv za krv, život za život. Ten, kvůli kterému předstírala svoji smrt, stejně nakonec zjistí, kde je její syn a nechá ho unést. Jelikož je ale jediná, kdo ho může zachránit, tak se musí znovu vrátit mezi živé. Film si nepochybně bere inspiraci ze série Johna Wicka, ale přidává na brutalitě a ubírá na sofistikovanosti nepřátel. Nemožlivé, tak se nedá zrobit. Zvoní na policii. To nic nedá. Musím filmu ale vytknout, že si zrovna neláme hlavu s vysvětlováním a tak je nezbytné číst mezi řádky víc, jak by bylo zdrávo. Zrobíš mu což, to tě zabije. Film mohu doporučit pouze díky soubojovým pasážím, jelikož ty jsou opravdu povedené a pestré. Ostatním ale film zůstává spíše průměrný. Film si můžete pustit na Netflixu v původním i českém znění a celý mám zabere 94 minut. Čím paní jest? A to je pro dnešek vše. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte odběr, komentář a případně like a brzy na viděnou u dalšího dílu.